spojenectví přijmu, když Anetu poskytneš jako záruku. Svatbě Anety s Jeronýmem se asi nevyhneme. Zmiz. Budeš se ženit. No a Aneta se bude vdávat. No to ne. Ale ty si ho musíš vzít. Ale nic nemusím. Podepsali jsme s králem Leopoldem dohodu a ta se musí dodržet. Ty si prostě Jeronýma vezmeš a basta. Nikdy. A vezmi si ho sám, jestli chceš. Bude válka. Postavíme se mu na odpor. My dva. Čele naše vojsko. To vyjde na stejnou. Bude svatba? Svatba, jakou peklo ještě nezažilo. Jupi! Nechtěla jsi Jeronýma? Tak si vezmeš Luciana. Já se chci zamilovat. Jako ty do kováře. Tak to teda ne.